Dobrý den. Jestli hledáte byt v Kopřivnici, a to 1 plus 1 nebo 2 plus 1, tak je tohle video přesně pro vás. Mě jmenuji Martin Štědba a tímto vás zvu na prohlídku bytu na ulici Družební 1002. Prosím, pojďte dál. Tak co říkáte na byt? Zaujal vás? Jestli ano, tak mi ještě neznapište. Pošlu vám další informace a domluvíme se na prohlídce. Mějte se pěkně a těším se. Brzo na viděnou.